hodně hořký návrat, 5-0. Jaký to byl zápas? Tak zápas to byl hodně špatný, bohužel. V první třetinu jsme nehráli vůbec, nebrusili jsme, neměli jsme pohyb. Nevím, čím to bylo. V druhou třetinu nějaké šance byly zase, taky třetí, ale naše koncovka bohužel je žalostná, to musíme zlepšit na 100%. Co přesně chybí v té koncovce? Přece hned na začátku jste měli, v 9 sekundách jste měli šanci, Lukáš Kučera tam měl sám na bránu a... Tak je to taky o štěstí, že jo, ale musíme přijat na důrazu, na střelbě, prostě na všem, co... Nevím. Myslíš, že kdyby tahle ta šance vyšla na tom začátku, že by ten zápas vypadal jinak? Tak určitě si myslím, že bychom začali hrát trošku lépe, by nás ten gol povzbudil a mělo by to jiný dopad na té utkání. Jak hodně demotivující bylo právě to, že jste na Spartu tlačili a najednou z ničeho přišel ten třetí gol? Tak je to těžké, je to už nějaké utkání za sebou, co prostě nemůžeme dát gol a to nás strašně trápí, je to hodně těžké na psychiku a musíme se s tím vypořádat a prolomit to hned proti Chomutovu doma. Vítkovické Vánoce asi nebudou moc veselé po 6 prohrách. Určitě nebudou veselé, je to hodně. Hrajeme špatně, musíme se zlepšit.